Ahoj, tady je Dementorská a vás vítám u mého dalšího videa. A dneska jsem tu s Losem Gargulosem. Zdraví, vítám vás, Gargulos. A dneska jsme úplně na stejném místě jako v minule. Ale tohle to je moje flaška. Takže pokud víte, co tady budeme hrát, víte, proč je podpis. Teda, podpis. Víte co? Podpisu videa určitě. Jo, je to dole, ale dobře. Takže, budeme hrát flašku. Opravdu nebo úkol. Ale aby to bylo zajímavější, tak tam bude flaško, flaško. Yeah! Takže my teď uděláme kouzlo! Jede to. Tak začínáme a jedeme dál. Jo, jde to takže, na dosku. Takže jsme tu zpátky. Viděli jste, že to bylo takhle nějak, takže takhle. Takže on mi říká pravda nebo úkol. Dělej, říkej mi pravda. Pravda nebo úkol. Pravda. Ne, úkol. Takže úkol, jo. Aby to hned na začátku bylo nějak zajímavý, ne? Že zajímavý to bude tak. Řekni divákům, že jsi panic. Jsem panic. Nahlas! Jsem panic! Dobrý, a je ta, a jdeme dál. Jdeme dál. Jsme tady zpátky a můžeme točit po druhé. Takže to je... Zase na Dementorsku. Ještě jednou, jo? Ještě jednou, znova. No, tak tohle už bude platit, jo? Ahoj. Takže, jsme opět zpátky, takže doufám, že jste viděli, že se zase na Dementorsku. Dvakrát za sebou má. Takže pravda nebo úkol? Úkol. Úkol, zase úkol. Takže. Už nejsem páni. Jdi tamhle, ke stromu a polib ho. Tak jo, my to střihneme a jdeme tam. Jsme se zpátky? A já jdu polibit a jdeme na to. Tak jdeme zpátky do natáčecí místo a jdeme zpět.